Ahoj, zdravá z Gruz Venture, bratr, z našeho dílu FIFA 20 Ultimate týmu našeho nejlepšího žasného draftu, kde co? Kde zničíme naprosto všechny, ukážem, kdo je tady borec, ukážem, kdo je tady pánko, ukážem, kdo je tady pán borcovinek, ukážem tady v tomto draftu, kdo je pán útoku, protože dneska budeme skládat draft, no poskládáme nějaký draft, ale budeme hrát jenom útočníky v celém draftu, možná v gol, v bráně bude golma. Každopádně prostě dneska celý Ačkový tým, základní sestava bude postavena z útočníku a ukážem všetkým, že nepotřebuješ obránce, nepotřebuješ Kanteho, nepotřebuješ Van Dijka, potřebuješ výborné útočníky, takže napal tady 40 lajků, napiš do komentu, jak jsi špatný, pojď zkvášení, už odkazí jde taky určitě na Instagram, profil.com, taky na Twitch, kámo, kde ty streamujeme, ty si streamoval dva dny po sobě, hoho, jdem na to, oši, zaplatíme co, zaplatíme 15 000 těžce vydřených coinů, oši, takže jdeme na to, kámo. Pojď. Budeme vybírat jako, popravdě, řekneme si to na rovinu, v těch pikách nebudou jenom útočníci, tam budou padat normálně všichni hráči, obránci a podobně, každopádně potom základní sestavu poskladáme jenom z útočníků. Která formace je nejlepší na útočení, kámo? Nejlepší formace by byla na 3 obránce, bohužel i jej nám ji nenadělila, tudíž dáme 4-2-3-1 široká, 4-4-1-1, 4-3-1-2, kámo, zkusíme 4-3-1-2, kámo, zkusíme toho, jak to bude hrát, kámo, a první pik, já bych vzal asi Luise Figa, nevím, proč nám padá vůbec Ramos, který... Proč by si někdo pikoval Ramosa v draftu, kámo? OK, Luis Figo, máme prvního hráča, jde, začneme odpředu. OK, tady je to prakticky normální draft, bude se skládat to stavět na co největší chem, takže uvidíme. Auba, kámo, já jsem s Aubou snad v této FIFA ještě nehrál, takže vezmeme Aubu. Druhý hrot, Bapečko, v Bapečkem jsem taky nehrál tady v draftu, jako v Ultimate týmu, ale v draftu ne. OK, máme Bapečko, vole, tak to je úplně na random, možná jsem se mohl dívat aspoň na národnosti, nevadí, kámo. Darida, OK, Daridu nic, kámo. Bohužel, jak to tak vidím, tak vezmeme tady Rochina, kámo. No hej, my nemáme žádnou chembráčku, aspoň Bapečkovi dáme nějakou tam, no tak zatím nijak, však stejně já nebudu hrát s Zetkama, kámo, já budu hrát jenom s útočníkama, tak co tady vůbec řeším takovéto věci. Wijnaldum, pojď za mnou, kámo, toto zatínáme tak, tak to, kámo, stejně já s těma Zetkama vůbec nebudu hrát, já budu hrát jenom s útočníkama, tak co se tady snažím, že jo. OK, Eločko, kámo, kdo má nejlepší střelu? Alaba má nejlepší střelu, OK, paráda, kámo, Ezočko, kámo, OK, Ezočko, kdo má nejlepší střelu? Fucking Titi má nejlepší střelu, no pojď se mnou, bratře. Kdo má nejlepší střelu, bráško? Na, Van Dijk má největší střelu, kámo. To je tak smutné, když máš Van Dijk, ale stejně ho na tom Ezočku nebudeš hrát. Tady jednoznačně Volker, protože Volker půjde asi do brány, kámo, to je asi celkem jasné. Vezmeme tady Handu jenom pro stranu králíkům a pojďme na to. OK, zatím to máme jak tak, každopádně tady teď začátek piku budou sami obránci, tudíž tady to vezmeme docela na random. Budeme to brát aspoň podle střelby, kámo, kdo má největší střelbu, 74 Kolarov, nebo Adama Traore, bohužel Adama Traore by byl asi lepší, jako bohužel. Za nety, bohužel, Marcelo, kámo, má lepší shooting, OK, pojďme dál, a teď už začnou padat útočníci pomalu, výborně, Sokrates, De Bruyne, nebo Adji, vezmeme Sokratesa, výborně, Sokrates se hodí, SOZ-ku budeme brát ještě jako útočníka, že jo. Tak pojďme dál, LZ Ryan Giggs, paráda, ten se nám taky hodí dopředu. Griezmann, ten se nám hodí nejvíc dopředu, kámo, výborně, kámo, zatím to vypadá velmi dobře, kámo, LKčko vezmem. Pojďme dál, potřebujeme útočníky, kámo, PKčko tady, tak musíme vzít Bernarda Silvu na PKčko, OK, pojď dál, bráško, LKčko, David Neres. OK, soráč, už jsem se nechal unést. David Neres, kámo, pojď, brácho. Tak pojďme dál, nějaký útok, kámo, nějaký útok. O, tady není žádný útok, tak vezme, vole. Aranguzma, OK, a poslední pick, kámo. PKčko, Dembele, OK, máme docela dobrý tým, hoši. Každopádně, Auba, jelikož je poměrně vysoký, putuje do obrany. Hrot bude, dáme tady Griezmana. Luise Figa tady někam nad spem, podívej, Luis Figo, bráško, paráda, tady dáme Sokratese, tady dáme Ryana Giggse, SOZ by teoreticky mohlo být Ousmane Dembele, kámo, a co s tou obranou? Takže, místo Alaby dáme tady Bernarda Silvu, Volker jde do brány, to by šlo, místo Handy, jakého útočníka, máme tu ještě Nerese, kámo, tak vezmeme Nerese. A Van Dijka tam necháme pro jistotu, kámo. Pro jistotu tam necháme Van Dijka, kdyby si něco mělo posrat, kámo, tak aby pomáhal Aubovi a Bernardo Silvovi, kámo. Výborně. Hoši, jako popravdě, já si myslím, že tento tým bude šlapat jako švýcarské hodinky, hoši. Tady se takzvaně nemá absolutně co posrat, protože my borca musíme co? Přestřílet.
To je jednoznačné, co my tady musíme, kámo. Toto je životní draft, kámo, tady jako, tady se nemá fakt co postrat, bráško. A aby jsme nezapomněli, protože topové týmy, které vítězí všechno, tak musím mít správně nastavené instrukce, že ano. Toto je tak úžasně vyšperkovaný tým, že tady to bude prostě 1-2, 1-2, kámo, 1-2 a pojďme, brácho, pojď. Takže pojď, bráško. Uvidíme, co máme jako prvního soupeře tady u nás, kámo. Volker v rukavičkách, Auba obrana, kámo, tady jako ten Auba. Tomu Aubovi nemůže teoreticky nikdo utéct, kámo. Nikdo. OK, proti nám Buger. Proti nám je zas Buger. Další Buger si děláš prdel normálně. To je zas další Buger. Pojď, bráško, ukaž se nám. Výborně, máme další Lacazette, kámo, De Bruyne, Hazard, kámo, jiný Hazard, Zanetti, za Zenitem, s Davinson Sanchez, OK. Jdem ho zničit. Jdem ho zničit, jo, pojďme. Kylian Mbappé, kurňa, to jsou góly. Můj útočný tým, kámo, má hrát jak hodinky. Kurňa, kámo, pojďme, pojďme. Kamina Griezmana, kámo. Antoine Griezmann, Antoine Griezmann, Antoine Griezmann, Antoine Griezmann, Antoine! Kurňa, neumí střílet nebo co, bráško? Hej, my jsme se v páté minutě dostali do dvou šancí, kámo, skoro tutových. Dáme na koho? Luis Figo, kámo. Tady je, vole, Ryan Giggs dává na Griezmana, neskutečný pas na Griezmana, Antoine Griezmann, kámo, sprintuj, Bapečko, to zmohl mě, bráško, Dembele, to zmohl mě taky. My bráníme jako švýcarské hodinky, kámo. Výborně, dáme na Bapeho, výborně, Kylian Mbappé, kámo. Dáme zpátky. Antoine Griezmann, Dembele, Dembele, Ousmane, Dembele, Ousmane, Dembele, kámo, kalnička. Co jsme, kde jsme, tam jsme, kámo, hej, tento tým zničí všechny, kámo, naše drtící hrubá síla útoku, kámo, ničí všechny, podívej, Borez, nemohl nic, kámo, můžeš betonovat jak betonáš, kámo, ale na mojeho Aubu s Van Dijkem nemáš, kámo, Ousmane. Dembele, Ousmane, Dembele, Ousmane, výborně, bráško, no my jsme úžasní, podívej, jak si ho kombinujeme, kluka ušatého, výborně, Antoine Griezmann, Mbappé si naběhne si ten Mbappé, naběhne si tam, kámo, výborně, dozadu, kámo, dopředu, kámo, výborně, zamotáme nožky, výborně, kámo, týpek neví, dáme doleva, výborně, poslali jsme ho na párek, ou, Mbappé, Mbappé, kurňa, na posledním zas. Jsme to ubrání tady tyto hry, kámo, podívej. Auba, kámo, ho jen tak někdo nepředžene, kámo, já mám 200 IQ play normálně, protože hrát Aubu na SOčku, kámo, máš jistotu, že nikdy ti nikdo neuteče, kámo. To je tak, kámo, nadčasový koncept, co jsem tady vymyslel, bráško, to by Guardiola normálně záviděl. Kámo, normálně. Mbappé, Kylian Mbappé, Kylian Mbappé, Kylian Mbappé, Kylian Mbappé, Kylian Mbappé. Obraně Mbappé, na hrotu Dembele, pod ním, kámo, bráško, vole, Griezmann tam, taky je. Vorně kombinujem, kámo, kombinuješ na pána, se naučil kde na... Jeho první střel na bránu. Paráda, možná je to tím, že mám v bráně Volkra, ale nechtěl bych to na to svádět, kámo. Vyhráli jsme. My jsme vyhráli, my jdem do druhého kola, oši, my jdem do druhého kola. Pardison, Sané, Kamo, Sissoko, Fabinho, Bale, Carvajal, Piqué, Laporte, Mendy, Loris v bráně a má... Loris v bráně a má ještě bonusové staty. To není zdravoši. Jak se mě mohlo podařit vyjet z draftu, kámo, a vyhledávat zápas v Rivals, ty vole? Tož jsem kretén. No to asi jsou. Výborně, proti nám, kámo. Luis Figo, Benzema, kámo, Mbappé ve formě, Kante, Wijnaldum, Sokrates, kámo, Lenglet, Volker, on má hodně dobrý tým, bráško, ale my máme lepší, my máme, víte, co máme my? My máme srdíčko a Volker v bráně, srdíčko a Volker v bráně, kámo, a máme tým prostě útočníků. Pěkně, kámo, pěkně, David Neres na lajně, kámo, ten to tam obírá, kámo, normálně jak křídla, vole, z KFCčka, to je naprosto úžasné, nesmíme ho pustit k ničemu, kurňa, Volker tam nedošel, to mě mohlo být jasné, kámo, nevadí, kámo, David Neres, ne, Bapeo, nedožene, David Neres, kurňa, co si myslíš, Volker, výborně, kámo, vítězství loči má naprostá paráda a už bychom si mohli začít nahrávat. Vole, jak se to může odrazit přímo k jeho nohám, kámo? Když už to vystihnu, tak se odrazí přímo k nohám, jo, kámo, to není možné, vole. To aj kdybych tam měl koho chtěl, kámo, tak toto se nevyřeší líp. To je Ousmane, výborně, Ryan Giggs, kámo, zkusíme na Adem... To je Mbappé, Kylian Mbappé, kurňa, to jsou góly, brácho! Doženého Auba.
Aubameyang, škoda, kámo, ten Walker si nechytil ani jednu střelu, to je moc špatné, kámo, ten Walker v té obraně, teda bráně. Dáme takto, kámo. Ou, výborně, Ousmane Dembele, kámo, Ousmane, zkusíme technicky na zadní, boom, no ani hovno, zblokované všecko, že, vole, výborně, Antoine Griezmann, výborně, 3-1, s tímto týmem jde dát gol, kámo, a teď přijde do otočky, kámo, Saplárova pas 2-0, vede 4-0, je to, jak když 4-0 prohrával, to si zapamatuj. Pána si z mě povodil, kámo, stávačkama. Antoine, ten Mbappé, výborně. Mbappéčko, kurňa, vole, proč to zas pereš do golmana, kámo? Tak dobře se tam procneš, kámo, vole. A nakonec to napereš do golmana jako vždycky. To je tvoje naprostá klasika, proto tě nehraju, ty vole. David Neres, kámo! Aspoň, že sejmul Mbappého, výborně, 6-1. Volkr! Životní zákrok stavu prostředka nespadl, kámo, já ho miluju. Výborně, Ryan Giggs, kámo, Antoine Griezmann na levačku, Antoine! Spojnica, pěkně, Antoine, dobré, kámo, jsem spokojený s jeho výkonem. Ten Volker, on je tam fakt malátný v té bráně, naprosto, ty vole. Tak a bude konec, těším se na fakt opening, kámo, no pojď. Poslední útok, výborně, pískej, konec, výborně, 9-1, už jsme uhráli ve druhém kole, bylo to jako úspěch, protože do třetího kola jsme se nedostali skoro s žádným týmem, že jo, každopádně jedna důležitá věc je, víte jaká, jdem otvírat peky, každopádně jako pokud chcete další videa s nějakýma takovýma věcma, třeba full tým obránců, záložníků, píš do komentu, lajkuj, kámo, vytáhneme ikonku, výborně, tam rád třeba. To není ani board, kámo, to není ani board. No ukáž céločko, ty vole, dal Berno na pana. Štěříte se lajku, napiš do komentu, jak jsem špatný, drahý ti byl zvenčer, bratr z vaší a čauky mě okoši, ahoj, miluju vás vaší, ahoj, tisí zmínci a embokany, jdeš do Quixelu, čau. Nejkrás, zelený krás, dej na ně bože, nezapomeň.